nemá zapsáno. Máš, posílám se tě taky. Jedíš po hodně dřív. Tak já to ještě zkontroluji. Jestli ještě nevím takovou zvědět. No, Kér, Ivan, pojď. Dělej, no. Prosím tě, není toho. Proč, paní učitelko? Pičo. Ivan, dělej bordel, dělej. Jaký bordel? Kér, dělejte bordel, kluci. Něco na mě zajímavé. Co je kokot? Teďka jenom. Takže prosím vás, žákovský knížky a poznámky si přijde. Nemám žákovskou, paní učitelko. Antoš, Koleno, Hrony, A ček se pak vykoupí, když tady to vychodíme. Vasil, Kalousek a Šura. Sprchou to. Budu si vás volat po službě. Antoš. Co to máš ve škole, Ivan? Prosím tě, buď už svítlá. Ukaž to. Nebo vás moc jak vyrazím, pánové. Ukaž to. Koleno. Ukaž to. Já to nevím. Hej. Ano, pivečko ve škole.